Vítající tady strážný a proto zdravím a vítám vás u 18. epizody Days Gone. V poslední epizodě jsme udělali dva úkoly. Jedno obrana, jedno letiště, kde jsme sebrali antibiotika. Našli jsme tam toho nasraného Halka, kterého jsem si myslel, že kuchnu zezadu nenápadně, ale nepovedlo se, zabili jsme ho Ručo, ale my máme nový gany a máme tady automaticky nový questík, musíme navštívit Ricky. Takže jdeme za Miss Ricky. Ricky Patilová. Tak co pak chceš, ženo má? Kolegyňo, pojď, jdeme pokecat. Red Riley. Yeah, never heard of him, let me guess. Ginger? Red hair? No. It was his boots. He wore these rattlesnake boots that got a red color and made quite the impression. No, a bad. Anyway, he used to do runs for us back in the day until one day he decided he didn't like the camp credits we would pay. So we up and kills Lindsay Fiddle. Who? Lindsay. Worked supply before Blair. Wait a second, so killed him unarmed. Oh, she was armed. She just wasn't expecting him to shoot her in the face. Will you listen? So Red murders her, cleans out the supply hut, and then takes off before anyone knows what's happened. Got away clean. That's son of a bitch. Until now. He and his men have been spotted up at Camp Pioneer. You don't gotta ask us, girl. You got this thing about About killing unarmed women. I know. So I need one handle. Yeah, like I said, I got this covered. What else can you tell me about him? Not much. Oh, wait. He chews tobacco. I heard he was such an addict that he rounds up cigarette butts, takes out the tobacco and chews that. That's disgusting. So now I got two reasons to kill him. Be careful, Deke. Oh je, yeah. Takže ano, musíme rudochryly, a je, to je jako Ripley, no to asi nebude úplně to samý, každopádně moment, tak jsme na tom, jsem za 5% béňa, jo, to by jako šlo, ale já se budu muset doplnit tady ještě zásobičky, takže moment, uděláme rychlý tady doplnění, jo, pojď mi to doplnit palivo, bordelně a my můžeme, dámy a pánové, pokračovat. Takže jak vidíte, kouření škodí zdraví, vejkání tabáku je ještě horší než cokoliv jinýho a bože, to zase bude tady toto k nasrání úplně, každopádně já si jedu úplně vždycky tou nejhorší, co jsou guys. Už je vůbec tře, když jsme u toho, asi ne, co? Tak hoď mi tam nějakou tu cestu. Bože, proč já jdu opravdu tou nejlepší možnou cestou, která tu vůbec je? Sorry, bro. Tak, a my budeme pokračovat, protože máme moc práce. Žádné zdržování, žádné sekačky a další věci. Každopádně, toto je 18. epizoda. Jau! Tak, moment, guys. Tak, dej mi nějaký to střelivo.
Co je tady furt? Jaha. Tak, to by stačilo. Hele, takže dámy a pánové, tady jsme to viděli. Boozer už to docela vzal. Každopádně moment, já si tady vezmu, připravím nějaký obvazy, protože to si myslím, že budu sakra potřebovat. Ještě to tady doprozkoumám. Každopádně Boozer teda už vypadá, že to docela jako vzal, takže to je super. To tady všechno prohledáme. Jeden dole. Máme dalšího dole, výborně. Pohoda lidi, pohoda, nejsme žádný Bčka. Tak, dej mi to. Ne, to jsem nechtěl, sundej se zadně s tím motorky. Easy. Dejme tu munici. Tak, máme další věc hotovou, trošku nám, jako malinko nám docházejí munice, což není úplně ta nejpozitivnější věc. Jo, tak tady hulil, to mi dej. Asi nechám pistoli, protože ta pro mě bude o něco méně cenná. Jasně, zvuky nebo to mohou přilákat, no tak to já vím i bez vás. Každopádně dobrý, Boozer teda už opravdu asi trošku začíná být v rychtiku, což je super info. Hele, tam byl někde ten junior malej, ne? Vážně, dobře, a to mi. No, já potřebuji najít nějakou tady info, takže... krabička z hřebíky, tak... Hajzle jeden, no. Tak, pojď sem. Tak. Máme dalšího. Výborně, pohoda lidi, pohoda. Teď na tom nic není. Kde je? Hele, já ho obejdem ho, nenápadně, jo? Hlavně nenápadně. Běž? Holka, běž. Oh, easy. Tak, my budeme mít pomalu další level, což je super. Vábnička, inventáře plnej, to je... To jsou zvuky, ty vole, tady, na té střeše. Tady máme Beň, jo, to je jako dobrý, ale úplně to teď nevyužiju. Tady máme to, munici, a my jdeme prozkoumat ten zbytek. Ucho. Další ucho.
Vystupujte Ruducha, ano. Každopádně Buzer teda už nám opravdu snad to, že už to bude dobrý. Uvidíme teda, co se bude dít dál. Co je? To je zavřený. Jo, on bude v baráku, jasně. Já doba někde. Tak, moment, tady bude... Další down. Výborně. Další down. No moment, a jak jako... Jak se mám jako dostat na tu střechu? Tady bude někde nějaká cesta, ale já absolutně nevím kudy, guys. Ty baráky jsou všechny zavřený, sakra. Tak moment, to bude někde přes střechu, ale kudy tudy do Bavorova, to už mi nikdo nenapoví. Každopádně, my potřebujeme... je důkladně zavřeno, děkuju. Jo, to bude tudy, ne? Jasný, ano. Jeden dole. Tak, vezmeme si pistoli. Tak, jeden... Easy. Tak, my si musíme dát lékárničku. Výborně, máme teda jeden úkol hotový, což jako by docela i šlo. Mohlo to být teda trošičku akčnější, nebo respektive z mý hlavně strany to mohlo být zajímavější, ale dobrý. Já jsem mu požární sekerou, že to budu sakra potřebovat. A my mizíme. Balíme si šunky. Jdeme to odníst jako důkaz, takže jeho boty už teda už budou moje botky. To si pamatujte, boty jsou moje. Hlavně hadí kůže, o bože. Každopádně, máme to nějaký půl kiláčku, to je easy play, ale...
Yes. Addy's gonna kill me if she finds out you got a bad fucking round. Dámy a pánové, úkol máme hotový, jdeme odevzdat Ricky bodky. Oh yeah. 5000 zkušeností, not bad, not bad. Nějaký lovánsky a máme lovec odměn. Jděte na místo určení, máme tady další questík, já si tady trošičku doplním munici a teda a teda a teda. Znáte to. Trofeje odevzdáme. Prodat úplně Ales. On má stejnou roušku jako teď nosí, bychom měli nosit všichni v této republice. Takže ano, velmi pozitivní hra na toto téma zrovna. Doplníme tady ale toto. Ježišmarja, pojď. Tak, a ještě jsem chtěl, kde máme munici, munici, munici potřebuji, bro. Bez munice to úplně jako dvakrát nepůjde. Tady máme obchodníka. Tam jim... Tady máme ty lepší věci, já to ale nechci teď. Doplníme toto. Toto, toto máme full. Zakoupit lumič na pistoli. Takže to je úplně v pohodě. Jeďte na místo určení, tak to tam jenom dojdu, to je úplně v pohodě, to nebudu kvůli tomu spěchat. A jdeme se podívat tady za Mikem, doufám, že tam je pan Mike. A uvidíme, co nám tento borec dá za úkol. Vymává noční výzdobu. A začíná nám den. Vždycky to známe klasicky, začíná noc držubu, teď to bude krásný to den. Je to s železným Mikem, OK. Vážně, uděláme si takový ranní procházka. Amatérský geolog, jo, tak to já jsem taky. Tak, easy. Moment, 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 to já si vezmu, kytičky já si rád vezmu. Metalis. Tak, každopádně, teda železný Mike, jdeme udělat další úkol. A jinak nevšimejte si toho vzadu, o místnost dál, trošičku. A kurva. Jesus Christ.
No já stejně běhat nemůžu, jako já vám nechci brát iluze, ale... OK, takže dámy a pánové, prostě za vše hledejte Kalifornii, to je úplně jasný, teď už je to zcela jasný, že za to může Kalifornia. No, je to jasný prostě, může za všem hledej hordu. Oh yeah. Oh shit. Takže dámy a pánové, musíme jít. Takže tady jsme viděli první hordu, která si myslím, že nebude úplně jako pozitivní. Na druhou stranu, co je v tomto světě pozitivní? Korona, tady freakři, hordy, lamači srdcí, ohnivý flambovaný méďové. A teď do toho tady víceméně máme krásný to vztah s Iron Mikem. Ne, není to Iron Man, je to jenom Iron Mike. Je to jeho kamarádu. To je jeho chudší bratr. Ale co se dá dělat? Já si tady tu houbu. Protože kde je ta houba? Nechápu. Tady někde má být houba nějak zmizla, no to je jedno, prdíme na ní. Tak pojď, draku, pojď. Každopádně teda dobrý, myslím si, že příště nás, nevím jestli jako budeme hned příště dělat ten úkol, že nás bude čekat First Horda. Každopádně ještě abych se vrátil k tématu, tak tato epizoda vyjde 2.4. To znamená za nějakých 13 dní. Je. A moment, já si chci dát, vlastně máme jedno vylepšení, ne, jestli se nepletu. Inventář, příběhy,
dovednosti. Přežití, boj zblízka, možná ten mistr úniku. To nepotřebuju. Trení, oprava, šťáva nepotřebuju. Já potřebuju. Ne, to nepotřebuju. Kde to je? Aha, takže tady to potřebuju. Dobrý, no. Já si dávám všechno první na to přežití a potom budu řešit zbytek. To už mám. Druhý dech. Při nízkém stavu zdraví prostě nedodatečný adrenalin. Nesit břemen. Zvětší místo nezvětšení. Jo, nosit břemen zvládnu to. Takže to unesem teď mnohem víc. A ještě máme jeden, jo. Top, jo. My stejně musíme mít všechno na trofej, takže ono... Je to asi úplně jako jedno, co si dáme. No a tady ten strom pomalinko budeme mít hotovej. Tady nám chybí jeden. Dva, tady nám chybí 4 bodíky a máme to hotový. Přesně tak, hele, myslím si, že souhlasím, díku. Každopádně teda... tato epizoda vyjde nějakého 2.4. A pak už teoreticky by to mělo být... Tak, dej mi to. Dej mi ty expíky, každopádně... Tato epizoda vyjdeš 2.4., to znamená hned 3.4. vychází Resident. Pokud to dorazí, tak bych hned 3. mohla být epizodka, záleží jaký bude timing. A 4. tak by zase pokračoval Days, 5. tohle, takhle na přeskáčku. Uvidím, jak se to bude stíhat, každopádně. Já si myslím, že tady pro dnešek to ukončím. Já vám děkuji za sledování, protože jsem to video líbilo, podpořte oběrem, komentem, lajkem a příště teda půjdeme něco možná vyhodit do povětří. Bude nějaké TNT a velké Big Boom Bam. Každopádně lidi, mějte se a auf Wiedersehen.